Dobrý večer, děkuji za slovo. Jak jste si všimli, přijela nám dodávka, takže po 5 testech na drogy, které všechny dopadly negativně a překvapivě, že, tak nám pustili dodávku, bohužel bez řidiče, takže to ještě, ano. Prostě nemůže to nikdy dopadnout úplně poklidně, že? Ale nechme to teď stranou. Já bych vám chtěl všem poděkovat, protože jsme byli na fakt skvělé demonstraci, která byla hlasitá, barevná, která byla slyšet a vzkázali jsme Le Penové, Wildersovi, Okamurovi, že je tady nechceme. Tak. Ale to je jenom půlka práce, kterou máme před sebou, protože ta druhá nás čeká zítra ve 3 hodiny ještě před Národním archivem, kde se musíme sejít v co největším počtu, aby jsme přímo v blízkosti toho jejich zasedání ukázali, že je v Praze nechceme, nechceme je ani v Praze, ani v České republice, ani v Evropě. Nás to je až táhnou. Jenom pár slov ještě k tomu, co se vlastně dneska děje. To není vůbec náhoda, že si Okamura pozval tady tu skupinku sem. Je to právě takzvaná nová Evropa, která má pro tuto krajní pravici vytvořit předvostí pro proměnu celé Evropy. A politici jako Le Penová, Wilders a ostatní z západu doufají, že by se jim mohlo ve střední a východní Evropě podařit vybudovat tak silné zázemí, že by pak mohli společně s středoevropskou a východoevropskou krajní pravicí převálcovat všechny emancipační vymoženosti, které zatím v Evropě panují. To znamená usmíněná rovnost mužů a žen, to znamená pomoc uprchlíky, to znamená spousta sociálních výdobytků, protože oni se sice zaštiťují bojem proti establishmentu, ale když se podíváme na to, co jsou zač, tak jsou to většinou podnikatelé, většinou lidé napojení na podnikatele, většinou lidé velmi bohatí, kteří slouží bohatým, kteří se nebojí chodit na opulentní plesy a tam se kamarádi s největšíma boháčema Evropy, ale když dojde na lámání chleba, tak jsou ochotní se rozdat pro chudáky. Ale není to pravda, je to falešné. A Okamura, Wilders, Le Penová s tím podobní jsou jenom prostí podvodníci, kteří politikou strachu a rozdělování se snaží udržet svou politickou moc, svoje postavení a svoje peníze. To je jejich hlavní motiv. Zdravím, velmi dobrý motiv. Tohle mě je vždycky na paměti. A snažíme se i ty lidi, kteří podlehli strachu nebo mají sympatie k těmhle hnutím. Snažíme se jim vysvětlovat, co je za politikou Tomia Okamury a jemu podobný. Zkusme přetáhnout na naši stranu co možná nejvíce lidí, aby příště, až se někde sejdou, tak aby nás nebylo 500, aby nás bylo třeba 5000. A hlavně nezapomeňme vytrvat, protože oni s tím rozdělováním a s tou politikou strachu nepřestanou a nesmíme s naší politikou, s naší politikou emancipace a solidarity přestat ani my. Takže děkuju všem za účast a ať je mezinárodní solidarita.